Ahoj tady letspejáci, vítáme vás u dalšího videa. Minule jsme se dostali ze zajetí, kde nás nějaký chytrý ruský soudruh chtěl znásilnit, přestože mu připomínáme jeho malou sestru. A dnes pokračujeme v honbě za baterkami. Jej! Ale předtím jsme si minule zapomněli dokumentek. Mapa. Tudum. Tady v rožku, prosím vás. Tady. Úplně. Že jsme nesebrali minule. Lara's having a crisis of confidence. So, for her sake... Tak, přečte si Samin deník pocit nejistoty. Mhm. A my pokračujeme v našem dobrodružství. Dobrodružství s hořícím baráčkem. Jít do něj, Takiri. Mám si vylepšit ten dovednostní bod, co jsi mi tady minule nechala, i když jsem chtěla, aby si se vylepšila ty? Smím? Máš to povolený. Dovednosti. Takže, co máme v přeživším vylepšení? Máme tady zvířecí instinkty, které mě vůbec nezajímají, protože zvířata vidím dokonale. Je cliffhanger, co? Řekneme, že hořící baráček a Takiri si jde vylepšovat zkušenost. Pokračuj. Pohodě, já nic, já muzikant. Tuhý kořínek, to nechci. Muzikant, já bych let's play. Pokročilé získávání součástek, geniální. Ach jo. Ale momentálně nic lepšího není, třeba vidíme. Ještě tam bylo utrpení, méně zranění, ale nepotřebujeme. Nepotřebujeme, my jsme geniální, takže nepotřebujeme. Zvířata nepotřebujeme vidět. Už nám mojich pár unikne. Vražedníkovi. A když máme vylepšený dovednostní bod, tak se podíváme do jeskyně. A ty jsi kurva za tím hořícím barákem. Ne. Já když jsem si vylepšil to sbírání součástek, tak si seberu tu bednu. Děkuji. Můžu teda opět součástek navíc. Days have passed since the plane crash. For a second time we attempted to escape. Okej, okay, tím Miloty chtěla říct, že to je vlastně úplně na hovno, že jsem si to neměl dávat, takže prostě moje smýšlení je úplně o součástkách úplně jinde, než by mělo u normálního člověka být. Kdyby si to nedal von, tak já se dám příště, ale... To je neta! Jak to, že mě slyšíš? Jdu do hořícího baráku. Konečně! Už běž hořet! Já nepůjdu hořet, oni půjdou shořet. Poslechneme si tady jejich konverzaci. Taky velmi zajímavá. Just got word from the West Beach. Looks like a smaller group escaped into the lower forest. Maybe we get a hunting party down there. No, Father Matthias went himself. Told us to stay out. What? Why? I don't know. Maybe another girl for the ritual. We'll know more by tonight. It was a bloodbath down there. Vladimir's in charge. What'd you expect? He loves killing. What's Father Matthias have to say about that? Not a damn thing. The Russians have been with him forever. He trusts them. So that means they can break the rules? They make the rules, brother. Just follow along. Keep your head down. I'm gonna check things out. Oh, zapomeň. Hey, I need help! Oh, God! God damn you! Tak vylez, chlapče. Já ho nechci, ty vole, vy jste nás tady začali vraždit. No, to pár zásahů do hlavy a je klid. Jeď! Držuješ, vole, hřící barák. Už se na něj těším. Já si seberu ty součástky od nich, klid. Od nich klidně, jo. Klid. No, bože, to neříkej. No, prosím. Co mám říkat? Sorry, tak, pokoj v duši. Děkuju. Světlice, hořící barák. To teď říkala jeden čas moje maminka a nechápala, protože to strašně sere, když už jsem nasraná a ona klíd. Když se střelíš lucernu, můžeš způsobit požár, neskáčej mi do řeči, hajzle. Já jsem tam moc problémů, jej. Tadam. Tadam. Kurva. Chci se spálit. Quiet, buďte klidně quiet, vy jste tady. Je výzva. Ano. A tohle je super.
buďte quiet, my si tak jako nenápadně půjdeme k vám a uděláme vám to ze zadu. Cože? Smrt! No to doufám, ty vole! Součástky, chápete? Součástky. Samozřejmě. Ne, nespadla jsem, chlapče. Právně. Ale nepotřebuješ pomoct. Au, hajzle. Au, idiota, já nechci cípnout, Těžko. Nechci cípnout, a prostě nechci cípnout. Seru na hlavu, to se musím zabít. Střílí na nás, no ne, vážně? Kdo by to kdy řekl, ty vole, na těžku je to na 4 šípy na zabití, to je krutý. No je nejhorší, že jako ty zásahy do hlavy dají víc zkušeností, že jo? Ale to je tolik zajímavých smrtí, který mám ona nemůže dostat. Nevím, jdu nahoru a utíkám. Slyšel jsem z hořícího baráku, to spomně celou dobu chtěla, tak tady ho máš za mnou, prosím. Nechtěl si náhodou třeba ty součástky a byla tam bedna a takovýhle věci? Bedna tam nebyla. Jo, to bych čekala, že zrovna ty sebereš a budeš riskovat uhoření a... Ne, nebudu. Dobře, okay. Já jsem prostě nechtěl umřít, takže tady máte za... Momentálně čelem Lara, čelem hořící barák. A tohle je ten konečně, do kterého se už nikdy nepodíváme, příště nebo předbíhat. Geniální. Mm-hmm. Dajme si přečíst dokumentek. Jej. When we washed up. Spása. Hej, Nikolaj. Nikolaj. Takže už vím, Vladimír, Nikolaj a Boris. Ano, přesně. Minibus. Podíváme se okolo hořícího baráčku. Už teda nemůžem do něj, tak se podíváme okolo. Ha, ahoj. Ne, nemůžeš, ne, můžu, můžeš tady. Můžu, já můžu všechno. Já chci prostě bednu. Jdi po ní. Jdu po bedně. Jediný způsob, jak dostat bednu ze sítě, je podpálit tu síť. I s tou dřevěnou bednou uvnitř, která to přežije. A v pohodě. Nemůžete ji prostě roztrhat, musíte ji podpálit, pochopte. Herní pravidla. A shodíme si sud. Juhu. Ují, bam. Bam. Aha, i bedno. Tady se podíváme sem, protože tady to taky rač miluje. Tady je totiž spousta věcí všude. Ano, jestli příkladu jste chtěli... tahle relikvie. Ano, jestli jste chtěli vidět rychlej progres, u nás ho neuvidíte. Minimálně ne, když bude hrát taky ry. U nás, no, u tebe taky určitě ne, ty proskoumávačko naše. To je pravda. Nenápadně. Silk fan. Could have been used by a villager or a noble maybe. Noble maybe, ooh. Tady se přibližíme, je nádherný, ano. Tada. Vždycky mě baví, jak položí tu pochodeň na zem toho dřevěného baráčku a prohlíží si tu relikvii. To je strašně super, to mě hrozně baví. Velmi starou, velmi křehkou, taky hořlavou. Co to bylo? To byl parkour, ty vole, to neznáš? Tohle se ještě neviděla. To byl Lara parkour. A takhle jsem ho taky neviděla. Tak, to je pěkný. Ach jo. No, Lara prostě je parkouristka, že? Vidím. No tak, když už je ta parkouristka kompletní, jak si tady vyskáčeme zpátky nahoru. Prosím, pokračuj už dál, ať aspoň někam dojdem, jo? Nebo já si skočím na střechu tady, naskočím dobře. Ať aspoň někam dojdem, tohle ještě není ta úplně otevřená oblast, která je krásná k rozkouhávání. Já jsem si chtěl sebrat ty dvě bedny, už pokračuju dále. Děkuju. Tady do skalní soutěsky, ve které je to opravdu nádherné. Ano, my se vždycky budeme navzájem hnát, jo? Ten, co nehraje, tak ten bude říkat, tak už jdi dál. Tady mi vždycky bylo hrozně líto. Protože prší, ty skály musí kurva kouzat a ještě padají ty šutráky. Mně se spíš nelíbily ty šutráky a mý ubohý záda, který si rozdírá o tu skálu. To by co možná paky. Jo. Ještě jak po těch skálách stejká ta voda, to je vtipný.
Ale nebylo mi tady nejvíc líto, protože to je mnohem víc horší. Jo, ano, ano. No, takže tohle je taková procházka úzkou soutěskou. Taková prnkačka. Vlastně jo. Oh, oh, co? Aspoň mě nikdo netřílí jako tady. Roth, I'm coming! Thank God you're alive. Now God's got nothing to do with it. It's good to see you two go. Sorry, they did a real number on your leg. No, looks worse than it is. Have you heard from any of the others? Nothing. Wait, what are you doing? The wolves took my food pack. The transmitter from the lifeboat's in it. If we don't get that back, we're not getting off this bloody island. Yeah, but you need bandages, morphine, antiseptic. And also in the pack. Shit. Exactly. Come here. Come on. Oh. Oh no. No. Oh, don't do this to me, you northern bastard. Teď mě tak napadá. Teď mě ano, tak napadá, že Roth, zkušenej, celkově zkušenej, má vysílačku, léky a tak dále, má všechno společně zabalený s jídlem. A v jedný bedně. Dobrá. Teď, dobrý, pokračuj. Aby vám to bylo jasné, tak Takeráč si při normálním hraní v této situaci sedne k ohýnku, vylepšuje si zkušenosti, Rota tam nechá spinkat, ale teď můžeš? Vám... Ne. Teď vám ukáže, jak se dostat tady k té krásné vlčí... Co si? Otvoře, ano. A nové první, velká oblast pro zkoumávání, do které se i musíte vracet, protože je tady pár věcí, kam se... A ještě tady Takeráč rád zabíjí slepice. Se nedostanete se současným vybavením a pak se berete jednu věc a nedostanete se dalším pár věcím s tím dalším vybavením. Přesně tak, ano. My si vyskáčeme nahoru. Tady se shoupneme, to miluju. Je tam několik cest, mimochodem, minimálně dvě tam jsou určitě, já chodím jindy. Já chodím tudy. Protože tady je... Kamakura period. Bedínky. To se neví, to se ještě neví. No, zajímavý. OK, vůbec se vás nebojím. Je tam prostě víc cest, to opravdu tohle se opravdu na úplně. Byl... Mě tohle tolik ne. Au. Yamatai se zlobí. Yamatai má přímo plnou hlavu. Steku, jo, na stranosti a všeho. Pravda. Tady vlastně, musíme. Vlastně tady musíme po tomto krásném trupu. Kraji. A jumping! Ty vlky jsem první hraní. Pak nesnášel, zvlášť tady v této jeskyni, protože. Protože uvidíte. Jestli jste tady
to ještě neviděli, o čem pochybujeme, ale... Mě prostě serou. Vy si nemůžete nezapálit, ona to udělá sama. Ona to udělá sama. Zkusí zhasnout, to se mi líbí. Nejde. Že když to uděláte několikrát, tak ona ztratí trpělivost a jenom to teď nemůžu udělat. My chcem jenom tu bednu. I just want the pack. That's all. Neskej to. Nic nepovídám, já se tady radši odvracím, protože taky. Protože taky bude... God. Já už tady, jo. To užítám. Já se tě... No, mě tu nechala samotnýho, chápete to? V téhle situaci mě tu nechala samotnýho. Ten hát je ten hnusnej. Mačkám, já mačkám. Já nekopu, já mačkám. Já mačkám! Může se přesunout na zpátek, už nejsem tolik nebezpečný. Ale asi budeš mít pěkný kožíček. Když mi bude zima tady na tom ostrově. Jsem taky někde viděla na Pinterestu, bylo to super. Zabíjí spoustu, velkou spoustu chlápků s bundou. I když si sedne k ohni, tak se třese zimou. Proč vytáhá tu zbraň? A nenapadne jí obrat jednoho z těch chlápků s bundou. Když ho trefí do hlavy, tak bunda je v pořádku. Ano, bunda je stále El Bunda. Protože chceme Krotovi co nejkratší cestou, tak se tady takhle nenápadně... Juhu! Tohle miluju. Tohle prostě miluju. Kam koukáš? Nekoukej. Na tu bendu. A hlavně vidí dávce. Tohle ještě nemůžeme, co? To nemůžem. Jo. Napnout provázek. Ale tohle můžem. Ještě jí to přestane, nebo já prostě potřebuju Krotovi, rozumíte? Protože prostě ho potřebuji ošetřit. Vysílačkou si zavolat. Right. Let's get you patched up. Young lady like you learn to do a thing like that. Late shift at the Nine Bells. Wolf's got nothing on a broken bottle. Hey, you got it. Nice work. So I assume the plan is to take that up to the radio tower. That should give us the best shot of broadcasting a strong signal in every direction. Send out that SOS. And I'm not climbing anytime soon. Yeah, I was afraid you were going to say that. You can do it, Laura. After all, you're a Croft. I don't think I'm that kind of Croft. Sure you are. You just don't know it yet. Well, let's hope I'm a fast learner then. Just be careful, Laura. Hey.
that axe a go on the rock wall over there first. Čiž máme silný špičáček. Máme špičáček, já chci konečně vyzkoušet. Ne, tady to vlastně nejde. Sakra. Ne, ne. Ale mě se vždycky trošku stýskalo potom. Thank God for us training. All those treks, all those climbs. It's as if he'd been preparing me for something like this all along. It's clear that there are people living here. And they're organized. They're killing and recruiting. But why? It's like some kind of cult. But a cult of what? What do they want? What are they looking for? Já si musím prostě vylepšit ten dovednostní budek tady. Momentček, ten je můj. Ten je vlastně tvůj. No, podívej se na vybavení. Tady je vylepší si čupičák. Nebo luček. Luček, prosím. Luček. Tady ze silná ramena, ble, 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 ble. Moment. Chci rychlejší střelbu. Tak jo. To prostě také ráč potřebuje. A mám... Chceme oboje, chceme. Chceme oboje, chceme oboje. Tak. My umíme sbírat součástky a... Ano. Že na konci už jich, vždycky na konci jich máme takové 500 a víc. A jenom, já už si nemám co vylepší. No, protože Loty evidentně nemá ráda moje sbírání bedínek a... I can climb this. Zdržování, tak jdu šplhat. To jsou oboje neřekla, ale vyšplhat. Úplně jsem to neřekl, ale vlastně jsem to teď podsouhlasila, juhu! Hej, cože? Počkej, hej, už chápu, protože dostala v dalších dílech dva švičáky, protože teď, ano. Když ho dá dolů, tak se popírá jenom tou jednou rukou, tyjo! No, ano. Holou rukou! Tady tu bedínku prostě mě omluvte, to jako... On to asi jde, ale je všechno, na který narazí samozřejmě. Param, já miluju ty šplhatelný zdi. Prostě jsou to moje lásky. Tohle nevyšplhal, ale vyskákal tu pod tím. Protože ta malá mě nebaví. Tohle je geniální, hele. Jo, no, to je prostě super. To je prostě boží. Tady máme takovou nenápadnou... Tajná hrobka, to jsou krásné. Chce si udělat tajnou hrobku? Šipičku do hrobečky. Chcem si udělat tajnou hrobku. Zdržíme se ještě. On je teď nějaký Zabereme si kešku po cestě. 15 kešek, tady vidíte, že je to fakt velký. Mě teda trošku vždycky jako děsila ta cesta do týhle hrobky. Fakt? Zrovna do týhle? No tak jako byla první, takže. Jo, zapal si to. Tady totiž že... Žeky, teď to zkus několikrát zasnout. I can't do that now. To mě hrozně baví. Tady totiž jako ta cesta je taková, víte... Bahnitá? Teče tu voda? Kostnatá. Je tu spousta stalagmitů, stalaktitů a stalagnátů. Kostnatá. Kostlivcová. Bahnitá. Vodová. Ne, tak tady prostě nemá rád hororový prvky. Ne, ne, ne. Ohniště. A to si brzo zahrajeme to slovo. Mě se tady těší. No, pokračuj v tady. Dobrý. Tam budeš, tam je pod mořem krásný to prostě. Pohodě, nemluv o ničem pod mořem s robutkama, nemluv prostě. Teď ne, teď hraju tady Laru. Krásku, která je ozbrojená. Ano. Vidíme ji. Jo. Gilded figures, servants of the Sun Queen. Hádanky. Whee. Tady ta hádanka je zrovna úplně nejlehčí, k podivu, když je první, ale... Ta je už druhá, že když to vezmeš, že druháš ještě ze stíně přece. Jo, je geniálně nejlehčí, ano. Tady si podpálíme tyhle ty krasavce. Proč to opět jako nepodpálit, že? A když, to je podpálit, a když říkám krasavce, tak kostry, flašky, bedny, cokoliv, všechno možný. Prostě tyhle divný hnusný pytle. Pardon. Který si tam asi sušej nebo něco v týhle. Jedeme si nahoru, vyskočíme si. Tady si sestrčíme takhle tebe chlapče dolů a musíme to skýnout. Dělej. A je to. Myslím, že to nemusíš ani stihnout, ona tam držela docela festovně. Ne, ona se po čase začne klesat.
když na ně stojíme. This may have been built in honor of her priestesses. Incredible. Ale tohle se mi jako fakt hrozně líbí. Fakt jako strašně moc. No, ty hádanky celkově. Ano, ano, ano. Je to, a tenhle zvuk. Pardon. Ne, ten lažin zvuk, ten. Co já vždycky, ale je to fajn. No teď budeš mít dva dovednostní body. Dobře, jeden smíš utratit. Na to ti seru, teď už ti na to seru. Cože mě? Mě? A nebo že bych na to úplně tak nesra... Dobře, tak. Já věděla, že neodoláš, jakmile proběhneš kolem ohníčku. Úplně na to srát nebudu. Ale jednu, jo? Jednu. Jednu. To druhá je tentokrát moje. Si to dám zlo... Tentokrát si to dám ne. Možná z přeživšího, abych rád ten... Tady. A já zase odjíždí. Nic nevidí. Vůbec neví, co tam dává. Kontrolujte ho, že dává jenom jednu. A Kerry? Pojď zpátky, pojď nesmíj zpátky. Nesmíj se takhle. Pojď zpátky. To nechci. To nechci. Ale tady ještě není to, že máme, utrpíme méně zranění od přátel? No od nepřátel, od přátel ne. Třetí, myslím, jo. Já si dám pevnou ruku. Můžeme zaměřovat déle při střelbě z luku. Dvakrát tak dlouho, super. Tak a teď si odsedni od toho ohniště. Odsedávám si od toho ohniště. Dobrý, odsedávej. Odsedávám si od toho ohniště. Hodnej. A říkáš, že mám jít do prdele odsaď, jo? Ano, běž do prdele. Já tě poslechnu. Rozkaz šéfe. Běž tý léskyně dopryč. Tady si Larinka opět zapálí. Zapálí? Možná. Okej, okay, tak. Možná ne, proto. Tak možná proto nechtěla jít dál, okej. Okej. Jsem zasekla. Na tu klávesici. Cvat. Moment. Tady to ještě není. Jako věci v jeskyni ještě. V pohodě. Juhu! Bonusové lokace. Tada. To mám radost. Ano. Značek na stěně chápe. Ují. Bahno. Spousta bahna. Všude spousta bahna. Dobře, poslechneme hru. Těch dokumentů a relikví tady všude, to je naprosto geniální. A pár se ještě nedostaneme. Je na ní zámeček, ano. Aby se zamarně nespoňovali. Tím jsme se lehce zdrželi. Moje milá, milovaná Loty. Ano. Šplhání k nepřátelům ti nechám na... Jej. Tvojí. Tvém uvážení, tvém dobře, vraždění, dobře. Tvém sbírání všeho. Okay. Možná tě zaškrtím, když něco nesebereš, ale to přežiješ. A jak já tě znám, tak vypnem na nahrávání, ty mě jde odstrčíš na mý úžasný židla, protože zase dolů, to všechno se sbírá. Výjimečně nepůjdu. Nekecám. Neuvidím. Doufáme, že jsem se líbili. Ano. Dejte nám like a odběr, určitě nás to povzbudí a potěší. A uvidíme se u Larinky zase příště, nebo u Dajánky, teď ještě u Dajánky. Čau.